Hoši, takhle si tady sedím. Tadyhle ten pravej mám jenom takhle zakřový na koule. Tadyhle ten levej mám předkřový. Jakoby mezi tadyhletím křovým a tadyhletím křovým. Tam to mám. Teď to tam mám na ty vole, jak se to jmenuje, rohlíkový bojlíz. A teď se začaly teprve ukazovat ryby tady na hladině, jak to budou bolení asi, nebo malý amuři. A jinak... Tady spí pes. Tady spí Peťa. No já budu spát tamhle, jak je ten spacák snad. No, tadyhle. A já už máme polívku, no. Nemůžu se to moc vejít. Ale jako nevypadá to tu zlé vůbec. A už tady, hele, teď už tady loví ty amuři. A nebo jsou to boleni. Spíš to budou boleni. Teď za tím křovem jsem je slyšel.